Plaveckým základům se mají možnost naučit děti druhých a třetích tříd z Vaskové školy v Dolí Desném. Základem plaveckého výcviku je naučit děti nemít strach z vody, což je velice důležité. Dále zde získají základy plavání na zádech, kraula a prsa. To jsou takové základní prvky, aby ty děti měly něco do toho života a pak už je na nich a na rodičích, jestli se budou zdokonalovat dále v nějakých plaveckých školách, anebo to nechají sami na sobě. Plavecký kurz děti absolvují v krytém bazénu v areálu základní školy v Rapotíně. Při výcviku plavecký instruktor používá mnoho pomůcek, které usnadňují výuku a pomáhají odstranit strach z vody. Pro ty začátečníky tady využíváme takovýhle nalehčovací pásy, aby se nebáli vody, což je důležité, že ty děti odstraní ten blok toho strachu z té vody a postupem času si na ty pásy zvyknou a zjistí, že se nepotopí a můžou se učit základním prvkům. Takže to je ta základní část. Pak využíváme k plavání plaveckého způsobu prsa, tady takový krásný hranol, který si děti dají na hruď a vlastně opět se nepotápí a můžou pracovat v klidu s rukama a nohama. Tady ta deska se používá ke splývání, vlastně je to prvotní prvek plavání a postupem času tu desku zase využíváme k plavání na zádech, jak jste viděli, vlastně ty děti nejdřív se bojí si lehnout na vodu, pak zjistí, že ta deska je unese a postupem času se ta deska odstraní a děti zjistí, že můžou krásně se nadnášet na vodě a plavat. Po absolvování výcviku, který obsahuje 10 lekcí, si děti odnesou domů mokré vysvědčení. Děti jsou přezkoušeny a vlastně dostávají jako výsledek tady to krásné mokré vysvědčení, kde mají napsáno své jméno a napsáno, kolik uplavali metrů určitým způsobem. Ti nejlepší od nás dostávali vlastně lodičky, ti méně zdatní plavci dostávali kapra a ti, kteří vlastně odstranili ten blok z toho strachu té vody a prostě naučili se aspoň něco uplavat, tak od nás dostali žabičku. Je to vlastně plavecký způsob prsa. Na plavecký výcvik svých dětí mají přístup i rodiče. Chtěl bych vás pozvat všechny, až budou děti příštím rokem zase se učit plavat, klidně se můžete přijít podívat do tělocvičny a budeme rádi, protože ty děti, když vás tady uvidí, tak se budou více snažit a uvidíte, že opravdu postupem času si odstraní ty bloky z toho strachu té vody a bude fajn, když vás tady opravdu uvidí.